Alice Cooper je dalším v řadě muzikantů, po kterých je pojmenovaná nějaká opravdová pozoruhodnost. Tentokrát se jedná o 190 milionů let starou fosílii, která znázorňuje jistý druh mořského hadovitého červa. Ta dostala název Serpula Alice Coopery a o její pojmenování se přičinil i přírodovědec Tomáš Kočím, kterému při zkoumání tohoto tvora hrál do uší právě samotný Alice.